přes 7 let. Za tu dobu jste spolu zažili spoustu šťastných i těch těžších chvil. A v těch těžších jste si byli navzájem obrovskou oporou, mohli jste se jeden od druhého opřít a být si na blízko. Přeji vám, ať se nikdy nepřestanete milovat a ať najde se u sebe vždy porozumění.